Jaký to bylo vlastně skončit kariéru? Protože ty, když jsi to říkal v nějakých těch rozhovorech, tak mi akorát teďka vyvstanul na paměť, prostě Berdy skončil s tenisem, že jo? Hmm. Ty jsi skončil taky tak, ty jsi říkal, že jsi skončil ve správný čas, že jo? No. Jaromír Jágr, já nevím, kolik moje teďka, 47. To ještě neskončil, ne? 48. Ne, 458 už. 458. A jako sorry, chceme natačit 68. epizodu s Jaromírem Jágrem, ale už měli prostě dávno skončit, evidentně prostě... To je jeho věc. To je, ne, takhle, to, okay, je to, máš pravdu, je to jeho věc, ale fyzicky to vypadá, že ho to víc vyčerpává, než mu to dává. Takže pro tebe, jako pro sportovního fanouška, už se ti na to nekouká dobře. Jako. Já zase nekoukám jako tolik jako na český hokej, vidíš, ale spíš to... jako z jeho pohledu mi přijde, že možná, aby tady byl aspoň do 150 let, co všichni chceme, aby jako Jaromír tady byl, protože no chceme, jasný, aby byl prezident. Tak chceme, aby jako byl co nejzachovalejší. No. Ty jo, jsi říkal, no to... že jsi skončil ve správný věk. Co to jako znamená? Jak jsi to ucítil? Já jsem to neucítil pro Jaromíra podle věku. No to ne, no tak Jarda to dělá, protože to má prostě rád ten hokej. No. A ono takhle, jo. Je pro sportovce obecně jako hrozně těžký krok skončit. Hmm. Je to fakt těžký. Když si to jako někdo zkouší představit, tak mu řeknu, tak si představ, že prostě od mládí buduješ nějakou firmu a v 35, tyho, nebo ve 30, když už jako se to konečně rozrostlo, už jsi z nejhoršího venku, už jsi v pohodě, už, jako, už toho něco máš, tak se najednou musíš rozhodnout, že to zahodíš a začneš s něčím od nuly znova. Hmm. To je těžký. Je to něco, když někdo přijde o dobrou práci, že jo, a zase začíná od nuly. Je to nepříjemný. A v podstatě každý člověk, když může si vybrat, tak se tomu radši vyhne. Jako pokud ho ta nějaká daná práce vysloveně ne, jako nevadí. No. Už to slovo klidně. No. Ale ty sportovce to prostě většinou baví a když už je to nebaví třeba nebo jsou v nějakém stereotypu, tak i tak prostě začít budovat něco od nuly, to je těžký rozhodnutí, opouštět jako dobrý bydlo v podstatě, i když třeba není tak dobrý, jako už jako byli zvyklí, ale pořád se mají čeho držet, tak je to nepříjemný pro každýho, pro sportovce obzvlášť. Sportovci mají výhodu v tom, že jako tak nějak tušej, že ta kariéra jednou skončí a že to nebude v 60, ale asi trošku dřív. No. No, ale já jsem vždycky jsem si říkal, že chci skončit včas, protože měl jsem jako před očima nejmenovaný sportovce, Jarda to rozhodně není, ale nejmenovaný sportovce, který jako, kterým z mýho pohledu neslušelo, že to ještě dělají, a říkal jsem si, tyjo, ten už měl skončit. Že, tak to řekni. No, chci. To si, protože si každý si má dělat, co chce, že? Ale jenom prostě pro mě, že jsem měl na očích nějaký sportovce, který prostě byli na nějakém vrcholu a já jsem se na ně tak jako koukal obdivně a pak jsem si říkal, proč oni to ještě ty 4-5 let dělali, když už měli být pryč, jako, už jim to nesluší prostě a už byli bolaví a to. Tak jsem si od té doby říkal, že chci radši skončit o 2 roky dřív, než o rok později. Jako. A říkal jsem si, ten čas, až to přijde, tak já ho určitě poznám. No a teďka jsem si jako neřekl, kdy to bude. No ale po olympiádě v Riu, to bylo 2016, to bylo 31, tak jsem měl ještě podepsanou smlouvu na Dukle závodnickou do roku 2017, tak jsem tak považoval za přirozený, že ještě ten 17. rok nějak pojedu. No ale byl to po olympijský rok, ty jsou pro ty sportovce takový, jako... To si člověk potřebuje, i když, ne, když to nechce, nemá to v plánu, tak malinko to jde dolů. Prostě ta, ten cyklus nějak tam prostě je, takže si trochu povolí a další olympiáda daleko. No tak jsem si to jako povolil a najednou jsem zjistil, že už mám račku, že už radši trávím čas jako jinýma věcma, než jenom tím sportem a že je to znova to samý, znova stejný svěťáky na stejných místech, stejný lidi, stejný vrátnej, jako když to přeženu. A mám rád vrátný na Dukle. No ale jak jsem si říkal, no dobrý, no tak do další olympiády daleko. Tam olympiády mě vždycky bavily a zajímaly a motivovaly, ale to mezi tím jako zase ty stejný svěťáky Evropy, světy. Už to bylo hodně. Už to bylo hodně a pak jsem jel na Evropu dobře připravený, zdravý, ve formě. A byl jsem tam asi 33, protože jsem si od rána celý den říkal, jako proč já tady vlastně jsem a proč tady závodím, jako... A už jsem asi nepatřím, jako a to. Celý den jsem to takhle říkal, pak jsem samozřejmě podle toho vypadal ten výsledek, že jo, tak jsem pak přijel na hotel, sednul jsem si na postel tam sám a říkal jsem si,
pak a už je čas. Prostě. Já už tady nechci bejt. Jako. Už prostě si tam na šermu na tom turnaji vždycky jsem byl takový jako žravej, že, jako, že jsem je to tam jako hurá na ně, prostě, že tam pozabijím, budu mít body, vyhraju. No a pak jsem tam najednou byl prostě a teď mě někdo píchnul a já jsem prostě byl, měl radost, že on má radost. Jako. A jsem říkal, to není dobrý tohle, to není dobrý. Takže jsem to, pak jsem si říkal, tak dobrý, taky teď je ten čas a ještě tu sezonu jsem už řekl, že ani na mistrovství se teda už taky nepojedu a v podstatě jsem skončil během chvilky. Řekl jsem to hned ten den trenérovi a ten mi řekl, ale nebyl mě, jak si pokazil závod, to je toho, ještě si to rozmysli, tak jsem mu řekl, tak já ti řeknu za týden, tak jsem přišel za ním za týden. Fakt jsem si to, fakt končíme, no.